Zdá tady Strojda s prckem. Řekni ahoj. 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 Jedem na takový výlet, pánskou jízdu, takže u toho natočím takový videjko tematický rodiny. Tak jedem. Tak, dneska bude trochu jiná kompozice, aby bylo vidět i na prcka, kdyby měl nějaký reakce na to, co budu říkat. Co nás dneska čeká? Jedeme nakoupit, protože mezi svátkama se musí nakupovat, hold, nevím, jsou zásoby, jedeme do DMK něco koupit, nějaký rýžový ovesný mlíko a tak. Pak ještě vrátit láhve od piva. No ale pak hlavně, jsem si teda říkal, že když takhle někam jedem, tak jestli tam není nějaký dětský centrum v České Lípě, jako pro děti, kde by si mohli hrát, protože to vždycky vidíme na videích, takový ty velký centra a tak. A ono tam něco je, takže se tam pojedeme podívat asi, snad to vyjde. Taky překvapení. Pro ukážka. Tak. Takže to je ten dnešní plán. Tak, uvidíme, co z toho bude. Tak. Víš, takhle se točí, jo? Že vždycky něco řeknu, pak si můžu dát pauzu, protože to pak stejně se stříhám. Fest. Tak jsem pro něco slyšet, protože tak prší, tak já budu víc křičet, jo? Tak jsem nelekej, Lukáško. Budu mluvit nahlas. Dneska to není ale blog, že jo? Že bych jako natáčel naší cestu, to ne, já chci vzít takový jedno téma, který můžu vzít z fleku z hlavy, který souvisí teďka s proběhlejma Vánocema a tak. A to jde o to, jak jste si přečetli v titulku, a jde o mladší sourozence, když máte prostě jedno dítě, jednoho prcka a narodí se druhý mimi, to bísek, když se narodil. Tak jsme to tak nějak jako řešili, ale to je takový jako velký téma, to rodičovský. Jak to je s těma mladšíma sourozencema a jak to starší dítě teda připravit na toho bratřička a sestřičku. Takže já nejdřív řeknu, jak jsme to teda my udělali tu, jak jsme to připravili. Pak jak to tak nějak probíhalo ze začátku a jak to probíhá teď, protože tam došlo k takovému jako zvratu. A jsou s tím nějaký takový malý obtíže. Prosím? Co říkáš? Je? Já ti nerozumím. Tak, začneme tím, jak to celý jakoby začalo. Protože samozřejmě teda se nám narodil první prcek a byli jsme všichni strašně těsný. A pak se přihodilo to, že teda jsme začali čekat druhýho, nebo žena otěhotněla s druhým prckem a řešili jsme, jak to teda řešit, aby teda ten starší to zvládnul nějak dobře. A já jsem měl před sebou obraz jednoho dítěte, to nevím, jestli už jsme čekali, nebo jak to bylo, ale obraz jednoho dítěte, to byl nějaký známý nebo něco a byli jsme někde na nějakým dětským dnu a to byl právě kluk, který byl pro mě starý jako náš Lukášek. A maminka taky čekala prostě druhý dítě. A ten kluk, ten byl úplně prostě strašně jako agresivní, jo. Prostě útočil na jiný děti, byl takový strašně křičel, jako byl, zjádal si o tu pozornost a byl prostě úplně takový až nepříčetný místama a tak. Tak buď to je jeho charakter, jo, a možná úplně fabuluju, ale já jsem zatím viděl to, jak prostě on cítí jakoby tu přítomnost toho druhého dítěte, už takhle, ještě než se narodilo. A o to víc prostě si žádá tu pozornost sám pro sebe. Střih po cestě zpátky, záde jsme i to dětský centrum, takový spoiler. Já jsem zapomněl říct důležitou věc. To, že ten kluk byl takový říčnej, tak já si to vykládám tím, co se normálně klasicky jakoby děje takhle při této situaci. Že prostě tomu staršímu dítěti se to furt strašně cpe, jako budeš mít mimi a těšíš se a tohle a strašně se mu to cpe a strašně se najednou začne svět točit kolem toho nenarozeného ještě mimina. A to dítě to prostě začne vnímat a začne být prostě z toho smutný, že jakoby by nejde o něj, ale jde o toho druhého, že to prostě těm dětem všichni strašně jako cpou, no. A to jsme teda pak dělali jinak. Takže to jsem se jakoby tomuhle nějak jakoby chtěl vyhnout a říkali jsme si, jak to řešit, no. A řešili jsme to tím způsobem, že jsme to prostě mu necpali vůbec nějakým způsobem. Tak jako mamince rostlo příško a nějak jsme to jakoby nekomentovali. První, kdo to začal komentovat, tak byla jakoby bába tchyně, že občas říkala, že mimi a tohle. Ale to bylo tak jako decentně, takže to bylo prostě v malém množství. A až pak později, já nevím, nějakým 7-8 měsíci jsme o tom mluvili jakoby trošku víc, že teda mimi bříšku a Lukášek se sáhnul na bříško a tak. Ale prostě jsme to vůbec nějak necpali a věnovali jsme se mu a já jsem se mu věnoval a tak, aby to prostě prošlo hladce. No a pak se teda druhý prcek se teda narodil a byli jsme v porodnici za ním
A Lukášek byl úplně jakoby to, tak jako rád, nadšený a tak, a Mimi se mu líbilo a tak. Takže to dopadlo všechno dobře. A vlastně to probíhalo strašně dlouho takhle, až teďka do nějaký týdne tý doby, kdy už teda druhý prcek Mimi už je takový, že se válí na zemi a kutálí a začíná povídat a tak. A hraje si s hračkama a tak, no. Tak to se jakoby trošku jakoby tím změnilo. Já jsem se snažil pak v průběhu toho, jakoby, protože teda máma se stará o malýho, tak já se snažím o to víc věnovat tomu staršímu, aby nepřišel zkrátka a tak. A nějak dělit jakoby tu pozornost, protože prostě už není jeden pecek, ale už jsou dva. A máme rádi oba oba stejně, tak je potřeba se obom takhle věnovat. A jak jsem říkal i Lukáškovi, že nemá jenom, že já a máma nejsme jenom pro něj, ale že jsme i pro tohoto píska. A že máma je i pro mě a pro to píska a táta je taky pro mámu a pro to píska i pro Lukáška a jsme všichni takhle pohromadě jedna velká rodina a musíme se takhle o sebe starat. Spolicejti? Ne. Takže to takhle nějak se teďka učíme, no. Ale u těch Vánoc... To pak. Káta? Nevidím, co říkáš. Můžeš kreslit na to okýnko, Lukášku, prstem. Můžeš na to okýnko něco nakreslit prstem. Takhle uděláš na to okýnko, víš? Funguje to? No. No, vidíš. No, já mám stáhlý větráky, abych mohl natáčet. Musím zapnout pak na 4. To jako vidím. Tak, dobře. Tak, a teď ty Vánoce, jo? Nebo to je teď to období, že jakoby spousta dárků a tak. A my jsme třeba koupili jakoby duplovláček, prostě, který je od 1 do 3 roku, prostě úplně pro nejmenší. A říkal jsem jim Lukáškovi, že to je pro ně pro oba, pro to píska pro Lukáška. A, ale samozřejmě Lukášek se s tímhle duplem jako víc hraje, tak jsme to hned jako postavili a tak, a jako v pohodě. No jenže pak jsou situace, kdy teda ten mladší leží na dece, na zemi, a třeba došáhne, nebo mu dáme nějaký tenhle, ten, nějaký to Lego, traktor a vláček a tak. A on to začne volizovat, okusovat a tak, a Lukášek mu to vždycky chce sebrat, veď? Protože to jsou Lukáškovy vlastně věci a vždycky to byly Lukáškovy hračky a najednou se do toho vetřelo to Mimi, pak se mu to všechno hrát. Tak s tím se teď nějak jako potýkáme a částečně to zase dělám tak, že je potřeba to nechávat i podle toho Lukáška, aby to měl, aby měl pocit, že jakoby je taky důležitý, nebo aby byl důležitý. Víš, takže kolikrát to podle tebe necháváme, jak to je. Ale zase jsou situace, kdy to prostě podle něj nechci nechat, protože třeba si hrajem s něčím, já nevím, s Monster Truckem na dálkový ovládání. No a Mimi si tam natáhne pro nějaký vláček a začne ho pokusovat. A Lukášek tu chvíli si přestane hrát. A víš, že mu tu sebrat tu hračku, že jako ne, že si s tím hrát nebude. No, tak já mu vysvětluju, když si Lukášku s tím nehraješ, tak ho nech si s tím hrát. Ty hračky byly dřív tvoje, ale teď už ho máte společně. Jo, že nikdy vlastně nic takhle prostě pořádně není tvoje. Jo, máma do toho třeba přihodí, že když by teda chodil, až bude chodit do školky, bude chodit do školy, tak tam to je taky jako, že ty hračky nejsou všech, což samozřejmě u nás je něco jiného, protože ty hračky jsou opravdu jako naše. Ale že se mají hodně dělit. Tak to se teďka tak nějak učíme. A Lukášek to tak nějak docela chápe, já si myslím, že to bude v pohodě. Ale potřeba je samozřejmě netlačit na pilu. Pak takový i to, jakoby nemluvit furt o tom Miminu, jo, věnovat pozornost oběma dvěma, jo. A zvlášť, když teda máma víc řeší to Mimi, protože jakoby, že okrmení a tak, tak zase ten táta by se to měl asi třeba vyvažovat, nebo nějak společně to vyvažovat, no. Jo, takže já, i když jdem za Tobískem, že se probudí, tak prostě se věnuji tomu Lukáškovi a obráceně, aby prostě měli tu pozornost oba, protože prostě se chci věnovat obou. A možná i víc tomu Lukáškovi, protože teď je to takovýhle těžší období, protože už není jakoby sám. Ale zase ten brácha Lukášku je velká výhoda, protože Lukášek si nechce moc hrát sám, vždycky se chce hrát třeba s náma s někým. Tak si bude moc hrát s tím bráškou, že až bude třeba trochu větší, já si myslím, že to bude super. Ne? A ten malý brácha, ten úplně na něm může oči nechat, že jo, protože furt na něj kouká a upičí se po něm a naučil se ječet po Lukášku, je při Lukášek furt... Kopec dolů a teď nahoru, viď? A nahoru. No, teď už moc mluvím o Mimi a už Lukáš chce se popovídat taky se mnou. A co jsem to... Jo, že všechno po něm tak jako opakuje, křičet se naučil po něm a tak a i povídat začne dřív a chodit a tak, protože když vidí to dítě chodit dospělý a mluvit,
tak to je pro ně nějaký vzor, ale ne tak velký, jako když vidí jiný děti, který jsou mu věkem mnohem podobnější, že vlastně to dělají taky, tak vidí, že to je jako na dosah ruky. To chosí. Kamion před náma, viď? No, brzdí nás, jedem 30, jo. By se mohli jet rychlejc. Můžu i stáhnout trošku ty stěrače. Takže tak, to je asi všechno, co k tomu řeknu, jo. Teď jsme v této fázi, kdy teda beremu ty hračky a já moje, občas mu to vrátím, občas ho nechám a tak, aby to bylo takový nějaký jakoby vyvážený a musí se na to zvyknout. Předjíždíš, jo? Tak předjíždím. Takže pokud na mě kouká nějaký rodič s dvěma dětma, tak mi napište, jestli jste měli takovýhle potíže, jestli jde spíš o charakter těch dětí, nebo je to obecný problém. Jo, já si myslím, že to obecně je takhle vždycky, ty starší dítě, protože ten první, prostě to první dítě je strašně speciální a unikátní, že jo, protože prostě je to i pro ty rodiče první dítě. Je to ta změna života, prosím? Nebo co říkáš? To velký auto před náma, jo? No a kamion. Jo, to první dítě je prostě strašně velká změna a to prošlapává tu cestu a jakýkoliv další děti potom, i kdyby bylo jen 2 nebo 10, tak už to je prostě jiný. A ty už jsou si podobnější. Jo, takže prostě je potřeba tenhle ten, tu specifičnost tomu staršímu sourodenci prostě zachovat. Protože prostě takhle on to cítí, že? Takže tak. To si myslím. Takže jak jsem říkal, pokud máte nějaký názor na to, komentář, tak mi určitě napište. A pokud se vám video líbilo, hoďte like. A já, jestli se mi podaří třeba něco natočit v tom centru, tak já s toho udělám spíš video na Prcku v kanál. A ale dám sem třeba nějaký prostřihy, abych dokázal, že jsme tam opravdu byli, nebo já nevím co. Tak jo. Tak to je vše. Tu jo, tady nějaká díra. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Řekneš pápa? Pápa. Pápa.